Já se jmenuji Denisa Bultasová a jsem programová manažerka projektu na obnovu zdrojů obživy po tajfunu Jolanda, který se tady na Filipínách přehnal před rokem. Většině místním lidem vzal jejich způsob obživy, jejich živobytí, takže tady pracujeme se 4 domácnostmi, převážně farmářema, kterým pomáháme znovu založit a získat alternativní příjem. Teď jsme ve vesnici San Pedro na ostrově Tubabao a tady pracujeme asi s 60 rodinama, kterým pomáháme formou grantů, aby si nakoupili vlastně vybavení, třeba hospodářské zvířata, osivo, různé náčiní, přístroje, pokud je to nějaký nezemědělský zdroj obživy, a zároveň jim poskytujeme poradenství, tréninky a snažíme se zvýšit jejich povědomí o tom, jak můžou chránit ty své zdroje obživy před dalšíma živelníma katastrofama, které jsou tady poměrně časté.